Jsou tedy, jak naznačil Filip Dvořák, český průmysl a česká ekonomika v ohrožení podobně jako Německo? Evropa podniká velmi úspěšně řadu sebevražedných kroků. Jak se z toho globálního světa stát minoritním hráčem, protože je nám tady prostě strašně dobře. A tím, že tady není tlak sociální, není tady sociální napětí velké a tak dále, tak to vede k těm věcem, že naše aktivita ve změnách klimatu, byť ovlivníme 7% celosvětového klimatu, tak je taková, že se prostě do té nohy střílíme. Pro mě je jaksi vystrašující třeba moje účast na jedné ze sekcí hospodářské komory, kdy od podnikatelských subjektů, já když si víte, jak jsou takový ty, jak největší slovo je to, které nejčastěji zazní v té diskuzi, takhle se dělají takový ty různý výstupy a tam prostě zazněly 3 slova nejvíc. Dotace, podpora, kompenzace. Přikrýváte Green Deal? No samozřejmě, že ne. Já jsem ho taky podrobně četl. Co jako nemůžeme přikrýt, jsou právě ty odhady, prognózy a tady musím uznat, že se nám čím dál tím hůř to odhaduje. Číňani jednoduše přestali odebírat německá auta, protože německá auta jsou nejvýznamnější vývozní artikl. Takže tady si položme otázku, může za to Green Deal? Částečně ano. Říká se, že Číňani vědomě podporovali tady evropskou politiku, aby se Green Dealu dařilo, když to takhle zjednoduším. Ale prostě pokud ty myšlenky a světonázory vznikají za uzavřenými dveřmi, hlavně nám do toho nikdo nekecá, a pak se vypustí do světa a ti lidé, kteří je vytvořili, kteří třeba v té komisi prostě jako vetknuli ty plány, za to fakticky nemají vůbec žádnou zodpovědnost. Krátkozraká politika, která potřebuje titulky v novinách. A jestli něco nepotřebuje, tak nepotřebuje analýzu. Protože ta analýza by mohla říkat něco jiného, než mají pocit, že jsou chtějí slyšet. Pokud nebudou plánované výnosy z povolenky, no tak evidentně nebudou zdroje na to dělat tak nákladné dekarbonizační projekty. Jo? Takže začne prostě ještě brutálnější souboj o ten společný koláč těch společných erárních peněz. Energetice nemohou být excesivní. To znamená, aby ti zákazníci neplatili zbytečně moc. Nelibě samozřejmě se nesou moje komentáře v rámci ministerské komise, když já se ptám, jak se plánuje budoucnost energetiky, když nevidím, jak analyticky je plánována nebo odhadována spotřeba. Že my jsme s Filipem Dvořákem byli celkem vyděšení, když jsme byli na poslední debatě s Automotiv, kde nám viceprezident jednoho významného výrobce deklaroval, že v dalším cyklu výroby po roce 2028, myslím, bylo řečeno, na území České republiky se většina českých subdodavatelů už nekvalifikovala jako subdodavatele protože nemají konkurenceschopný produkt. Ohledně těch studií je dobré si uvědomit, že jsou zatížený předpoklady. Počkejte, to je krásné slovo. Takové, řekl bych, akademické slovo. Co to znamená zatíženy předpoklady? Že ty předpoklady je potřeba nějak zvolit. Je těžké je udržet v průběhu času. Když je tam horizont třeba 20-30 let. Byli jsme to my v Evropě, kteří jsme se rozhodli, že z toho posledního sektoru, ve kterém jsme skutečně celosvětově velmi konkurenceschopní, což je auto se spalovacím motorem, uděláme prostě sektor, který se má postupně utlumovat, případně zmizet. Protože jsme řekli, že to auto je fuj.